Takže čus. A tě tady vítám u prvního žňového farmvlogu roku 2021. Máme tady první pole, který sklízíme. Já jsem dneska na odvozu tady s Fendíkem 933 Vario. Ukážem si rovnou také tu soupravu zvenku. Mám za sebou Krampa 800, 3 nápravový návěs. Nuceně řízenou nápravou. Tak, vezmem si dovnitř. Ať tady máme trošku klidu. Co se týče sklizně, tak jedeme řepky. Řepka má vlhkost kolem 9, 9,5. Což je tady teďko ideál. Není na co víc čekat. Protože prostě ty podmínky jsou takové, jaký jsou. A proto jsme teda vyjeli sekat. Je teď nějaký, já nevím, kolik je. Nevím. Něco kolem třeba 5. řeknu. Tak. Trošku si tady cvůvnem. Čekáme, co tamhle vymyslí kolega. Jinak teda změna oproti tomu loňsku. Máme tady tu novinku, kterou jsem tady avizoval párkrát nenápadně. Kdo sleduje naše Instagramy, tak to viděl. Jo, máme tady nový kombajn John Deere S780i s X-ovou lištou. Vypadá, že se bude prosekávat pole. Jinak samozřejmě je tady i druhý kombajn, STSK, čili jsme tady v plném nasazení, tak jak můžeme být. Na odvozu jsem dneska jenom já, protože tamhle vlastně v závodě je posklizňovka, jezdím akorát přes vesnici nahoru. Takže není potřeba, aby nás tady bylo víc. Pojďme se neprosekávat. Jo, tady vlastně vedle mě stojí nakladáč, podvalníky na lišty. S tím, že vlastně ta lišta, co patří k tomu S-ku, tak se sem táhla za nakladačem kvůli vytáčení. STS-ka ta si vlastně přitáhla sama. Tam s tím není problém. Máme tady vedle kukuřici, to je naše. A jako kukuřice je skoro stejně vysoká, jak ten fen. Tam nakladač, ten se v ní ztratil výškově. Tím, jak teďko prostě byly deště střídavě s teplem, tak je to mazec, jako ta kukuřice vyrostla strašně moc, takže si láže letos budou hodně zajímavý asi. Tím, že teda jezdíme také na blízko, tak prostě zatím jsem tady jenom já s tím fendem. Co se týče fenda, tak vlastně já jsem tu byl zapřáhnout jenom fofrem, aby jsme mohli vyjet, protože návěs ten stál odpřežený na posklizňovce nahoře. A zajdeme udělat jednu věc. Prohodíme tady hydraulické hadice. Jo. Prohodíme tam hadice, ať můžu sklápět normálně. Pojďte se mnou. Tady vlastně mám žádný blbě hadice s tím, že aj na modrý mám úplně zbytečně danou hadici. Tak, teďko potřebuju dát tady ty ze zelený do tý modrý. Tak, jedna tam je. Druhá to dáme. Tak. Mělo by to být v rytiku, tím pádem budu sklápět už jako normální člověk. Tak. To jsem potřeboval udělat, protože jsem měl vlastně hadice daný jinak, než by se mi jako líbilo. Hmm.
No já se vám ozvu, až se bude něco dít. Takže teďko tady budu jenom čekat. Tak, máme tady konec dnešního sečení. Pole je hotový, teďka akorát ke mně jede Esko ještě vysypat svůj zásobník. Tady vedle už se balí STSka. Takže si to odvezem na posklizňovku a to bude pro dnešek všecko. Jako takový začáteční video podložní. Doufám, že se vám to aspoň trošku líbilo. Jo, tady teda máte S-ko na pásech, na pásovém podvozku je to 780iIčko. Si tam takhle bude něco vidět. Tam byla to jen taková jako rychlo akce posekat tady to jedno zralý pole, aspoň když nám to počasí a podmínky dovolají. Takže se povedlo. Já budu rád za každý like, za každý odběr, za každý sdílení, taková ta klasika. Je tady v plánu ještě víc věcí natáčet. Hodíme si sem nějaký záběry z dronu a jak teda již to je 735X. Tímto zdravím Peťu a Marču. Tady to políčko má asi 7 hektarů a nechci úplně kecat z hlavy, protože to se dělalo, oddělilo vlastně loni. Tak, svítíme si světla, když jdeme na tu silnici. A ten tady přeskáčem přes škarpu. Čím je samozřejmě ten valník plnější, tím by člověk měl být opatrnější tak nějak. Dobrý, vypneme si předek. Kluci teď vlastně nalištujou, nebo teda odlištujou kombajn, položili lištu na podvozek a jde se domů. Bude se teď vlastně čekat na to, až dozvede teda nějaký další pole. Protože to letos s tím, jak furt prší a furt jsou tady deště, tak je to takový zvláštní, no. Oproti třeba loňskému roku, kdy to dozrávalo jako dost rovnoměrně, tak prostě ale to se takový není, no. Bude to boj vždycky, kde něco jako uhousnout, tak. A je dobrý z obou stran. Hop. My teda letíme. Ještě by nás něco nevím, paflo, samozřejmě. Pojď, podáš. Šikovná. Nevím, kde jsem to skončil. Myslím, že bude bojit to teda vždycky někde něco posekat. Když to zrovna bude suchý, protože říkám, ty podmínky jsou prostě takový deštivý dost. Jsme rádi, že aspoň teďko se povedl vlastně tady ten úvod do těch žní. Sakla se takhle jedno malý bolíčko s řepkou, aspoň když už nic jiného. Samozřejmě, kdyby se dalo valit celý den od rána do večera, bylo by to lepší, ale na to si ještě musíme počkat, jestli to takhle teda vůbec letos bude, nebo jestli prostě budeme vždycky hledat nějaký kousek, aspoň který by se dal kousnout z těch celkových hektarů. Tady si to vyfuníme nahoru.
Mazdu klasicky znáte, ale ať v tom videu něco je, než jenom mluvení tamhle na souvrati. Už jsme stáli na začátku. Jo, to je hodné. Jak teda vlastně, co se tady dělalo, tak na tenhle ten valník a na 650, to jsou vlastně tahal jsem vožitá a osiláže a ten valník vlastně znáte tady z těch videí z toho odvozu ode mě, tak se dávaly plachty, žebřík, dávají se tam vždycky ještě příčky, které teda se z toho vydávají na normální odvozy, jo, vlastně to jsou senáže, to spízeň toho žita. Na siláže, tady z toho valníku, z té 800, co mám teď za sebou, tak se to vyndává i na to navážení, samozřejmě na bioplinku přes zimu, to tam není vůbec. Ta plachta zase tam dává jenom na žněj, ty příčky teda. Proto teda nejde blbě, ale prostě vůbec to vyndává pouze na odvoz těch sypkých materiálů. A jinak vlastně ještě se ty valníky teda zapinovaly preventivně trošku u těch míst, kde by to mohlo třeba přestat jako těsnit, tak se to radši tam dala pěna, ať to jako je osikrovaný. To bylo tak nějak vlastně z přípravy jako všechno. Já teda doufám, že se vám to video líbilo a budu se na vás ještě časem nějakého dalšího. Takže díky moc a čau.